Příjemný dobrý večer, tady je Nova Lucie Borhyová a noční televizní noviny. Ministr školství Josef Dobeš rezignuje na svou funkci. Poměrně překvapivá zpráva dnes přišla v průběhu jednání vlády. Podrobnosti už má pro nás kolegyně Zuzana Směšková. Francouzská policie už více než 19 hodin obléhá dům v Toulouse, ve kterém je zabarikádovaný vrah 7 lidí, včetně 3 dětí. Útočník se podle posledních informací hodlá v noci vzdát. Policie chce střelce dopadnout živého a tak vyčkává. Advokacie se stává oblíbeným povoláním bývalých politiků. Po Stanislavu Grossovi dnes složil advokátní zkoušky někdejší ministr vnitra a poslanec ODS Ivan Langer. Byl to bezpochyby jeden z mediálně nejsledovanějších vstupů do světa advokacie. Novinářům Langer přiznal, že se nejvíc těší na žaloby především proti médiím. Teď už mám pro vás připraveny další, tentokrát rychlé zprávy z domova. Ve válce o zvlněnou dálnici D47 se objevily další překvapivé důkazy. Ředitelství silnic a dálnic zveřejnilo posudek z roku 2009, který nechala vypracovat Eurovia. Podle generálního ředitele SSD posudek dokazuje, že stavbaři o příčině potíží s bobtnajícím podložím věděli. V skutečnosti ale zatajili. Po dnešku se zase přiblížil konec monopolu České pošty, který trvá 87 let. Poslanci dnes ve třetím čtení schválili zákon, kterým zcela uvolňují trh poštovních služeb. Pokud zákon podpoří i senátoři, bude poštovní trh volný od ledna 2013. Pražské ruzyňské letiště se přejmenuje na letiště Václava Havla. Změnu dnes odsouhlasila vláda. Název by se měl změnit v říjnu. Stát to přijde na 4 miliony korun. S nápadem přišel po smrti prezidenta režisér Fero Fenič. Inicioval petici pro přejmenování letiště. Podpořilo ho 80 tisíc. Kauza přepadení autobazaru v Rokycanech má nečekaný vývoj. Jeho majitel tvrdí, že ho přepadlo 9 ozbrojených útočníků. Ti ho měli zbít, sebrat mu 2 auta a peníze. Policie už pachatele vypátrala a vypadá to, že šlo o vymáhání dluhu. Dokonce se mluví o tom, že údajně ukradená auta patřila právě lidem z okolí party vymahačů. Krušné okamžiky mají za sebou obyvatelé Krnova. Uprostřed sídliště tam totiž ležel ruční granát. Někdo ho jen tak odložil na pingpongový stůl na místním sportovišti. Jak se později ukázalo, nebyl naštěstí funkční. Velkou parfémovou krádež řeší policisté na Znojemsku. Zloději tam ukradli značkové flakony za téměř 750 000 korun. Příčinu je natočila bezpečnostní kamera a policie teď žádá veřejnost o pomoc při jejich dopadení. Teď vám ukážeme záchranou akci, která proběhla v panelovém domě ve Chvaleticích na Pardubicku. V jednom z bytů se totiž po pádu na zem zranila 83letá žena a nemohla kvůli zlomenému krčku vstát. Až po dlouhých 8 hodinách ji vysvobodili hasiči z plošiny. Náš štáb dnes monitoroval jednu nezvyklou stěhovací akci. Přímo v centru Prahy operoval vrtulník, který na střechu slavného tančícího domu stěhoval nové tabule oken. Ta se budou měnit v nejvyšším patře. My vám teď ukážeme unikátní záběry pořízené přímo z kabiny vrtulníku. Před námi je rychlý přehled zpráv ze světa. Pojďme se na něj podívat. Českému řidiči kamionu hrozí v Norsku 8,5 roku vězení za pašování drog. Podle norské prokuratury převážel počátkem února 330 kg hašiše. Podle obhájce ale o ničem nevěděl. Soud má rozhodnout v pátek. Belgie pohřbila 15 žáků a 2 učitele, kteří zahynuli minulý týden při havárii autobusu ve Švýcarsku. Zemřelo tam celkem 28 lidí. Smutečního aktu se zúčastnil i belgický král a nizozemský korunní princ. Mezi mrtvými bylo i 7 Nizozemců. Po 7 měsících propustili somálští piráti britku, kterou unesli z luxusního turistického rezortu v sousední Keni. Výše výkupného, na kterém se podle oficiálního vyjádření nepodílela britská vláda, byla v přepočtu 17,5 milionu korun. Zemětřesení o magnitudu 7,4 zasáhlo jich Mexika. 11 lidí je zraněno, 2 z nich jsou ve vážném stavu. Otřesy poničily na 800 domů a roztřásly budovy i v metropoli Mexico City. V postiženém regionu byla právě na výletě dcera amerického prezidenta. Nic se jí naštěstí nestalo. Díky novému výzkumu, při kterém vědci použili rentgenovou technologii, se podařilo zjistit, že autorem obrazu s názvem Zátiší s lučními květinami a růžemi skutečně byl známý malíř Vincent van Gogh. Obraz namaloval v roce 1886 přes jednu svoji starší malbu z dob studií. V Praze dnes koncertovala zpěvačka Ilona Čáková. Při té příležitosti nám také potvrdila, že je podruhé těhotná. I přesto ale uspořádala hudební vystoupení pro své fanoušky se zajímavým hostem. No a to si samozřejmě nemohl nechat ujít náš reportér Tomáš Kraus.
Že i skutečný šampion může mít někdy slabou chvilku, o tom vás přesvědčí náš dnešní záběr na závěr. Jeho hrdinou je pes, který se přímo uprostřed závodu rozhodl poslechnout volání přírody. V Česku znovu roste výroba piva. Na našem webu TN.cz se můžete podívat na žebříček nejoblíbenějších značek podle odborníků a zjistit, jestli mezi nimi je i ta vaše. A to byla poslední zpráva dnešních nočních televizních novin. Za chvíli na vás čeká ale ještě sport a počasí. Přeju vám příjemný zbytek večera a dobrou noc.